Takže dobré, pěkné, slunečné dopoledne. Jsem vděčný pánu, že můžeme být tady. A věřím, že jste natřeni pro Ježíše. Že jste plní toho, co pán chce mluvit k nám. A že Ježíš Kristus je a žije ve vašich srdcích. Amen? Pokud to tak není. Tak to můžeme dneska dopoledne změnit. Můžeš odejít jiný, můžeš mít prostě úplně jiný vztah s ním dneska odpoledne, než jsi měl dneska dopoledne. Protože pán je ten, který má moc. Amen? On je ten, který dává tuto moc a on je ten, který chce, aby jsme v této jeho moci mohli chodit na každý den. Nejenom v neděli, ale od pondělka do soboty. Aby každý jeden náš krok mohl být krokem, který bude mluvit o vítězství Ježíše Krista. Tomu jsme povolani. Tady mluvíme teďka nějakou dobu o božích atributech a minule jsme mluvili o tom, že Bůh je moudrý a vlastně došli jsme k tomu, že ne, že Bůh je moudrý, ale moudrost je součástí Boha, nebo ta podstata Boha je moudrost. A Petr mluvil o tom, že to je to, co můžeme mít, když budeme poznávat kým on je, když budeme mít vztah s ním a když ten vztah bude něčím, co nás bude provázet. A právě o tom poznání a o tom vztahu bych chtěl dneska ještě trošku víc mluvit, aby jsme mohli pochopit co to pro nás znamená, co nám to dává, k čemu to je. Někdo by možná řekl, k čemu to je, prostě jednou mi jeden bratr řekl, víš co, já už znám celou Biblii a prostě to, to znám ty příběhy. Pokud to je o tom, že známe jenom Bibli, že známe nějaké příběhy, tak jsme vůbec nepochopili Boží moudrost. Tak jsme vůbec nepochopili Boží milost a moc Božího slova pro náš život. Pokud to nebude o tom, že to bude i nejenom, že to znám, ale že to bude součástí mého života. Já bych dneska přečetl na počátek z Jana z 8. kapitoly 31. a 32. verš. Bylo by super si přečíst celou tu Janovou 8. kapitolu, protože to je taková kapitola, ke které se trošičku budu vracet dneska. Ale, ale chci přečíst jenom tyto dva verše. Věřím, že si nosíte svoje Bible, protože pak se můžete k tomu vrátit. Samozřejmě, pokud ji někdo má v tabletu nebo v telefonu, tak to je taky super. Jan 8, 31, 32. Ježíš řekl židům, kteří mu uvěřili. Zůstanete-li v mém slovu, jste opravdu mými učedníky, poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Nebo některé překlady říkají, a pravda vás učiní svobodnými. Zůstanete-li v mém slovu, jste opravdu mými učetníky, poznáte pravdu a ta pravda vás učiní svobodnými. Víte, já jsem se zamýšlel hodně nad tím, co Ježíš řekl, protože ty verše předtím, těch 30 veršů předtím, nebo možná 15, protože prvních tuším 15, mluví trošičku o, o jiné věci, mluví o Židech, kteří nějakým způsobem reagovali na Boží slovo. Kteří prostě si řekli: Super, ten Ježíš je skutečně Boží syn. A tam je napsáno, že mnozí v té hodině v něho uvěřili. Že mnozí v ten čas nějakým způsobem otevřeli svoje životy a řekli: Jo, to je Boží syn, to je něco, co je pro nás důležité. A pak Ježíš, jako by si zebral ty zástupy, které uvěřili v něho, protože ten zbytek odešel. A tam je napsáno slovo množí. Možná některé jiné překlady mají malinko odlišný, ale mnoho překladů používá to slovo množí, čili že to nebylo možná 10-15 lidí, ale mohlo to klidně být 100-200 lidí, možná víc. A Ježíš těm Židům, kteří mu uvěřili, říká toto slovo. Jakoby najednou jde trošičku dál. Říká, fajn, to je dobré, že jste mi uvěřili, ale hnedka vám chci něco říct víc zůstanete-li v mém slovu, jste opravdu mými učetníky. Čili říká, to, co potřebujete teďka, je učetnictví? Zůstat v mém slově a být učetníky? A pak potřebujete poznávat pravdu. Protože jedině ta pravda vás učiní svobodnými. a to byl problém. Nebyl problém v tom, že možná nějaká ta stovka, dvě nebo tři uvěřili, že Ježíš je Boží syn. Ale začal být problém, když Ježíš mluví ty další slova. A kdybyste četli tu osmou kapitolu do konce, tak byste zjistili, že, že ta masa lidí po těch slovech a dalších, které Ježíš mluví, ho chce kamenovat. Já si říkám, ty Ježíš prostě to nezvládl nějak tu evangelizaci. Prostě takový dobrý začátek a ty hnedka musíš úplně tak jasně a nekompromisně to do nich, Rad. Ano, ano, to je důležité, protože pokud zůstaneme pouze v tom bodě, že řekneme, já věřím, já věřím, já jsem věřící, já věřím, protože možná mě pokštili, protože možná chodím do církve, protože možná jsem v neděli dokonce dal něco do sbírky, protože, já nevím, možná mám tam dokonce nějakou službu, pokud v tom bodě zůstaneš, tak to poznání nepřinese pro tvůj život žádný efekt. Žádný efekt. A pak prostě bojuješ s hříchem a s nevím čím. Říde říkali, říkali Ježíši, víš co? My nejsme otroci. To se pleteš. My nepotřebujeme žádnou svobodu. My nejsme otroci. Svobodu potřebuje otrok, že jo? Ježíš jim na to říkám, hm, kdybyste byli svobodní, tak byste toto nemluvili. Ale protože toto mluvíte, tak dokazujete sami sobě, že jste otroci. A to je první věc, kterou asi potřebujeme pochopit. Co to znamená, že můžeme být svobodní? Co to znamená, že máme svobodu? co to znamená, že můžeme žít ve svobodě. Víte, to není také jednoduché. Já jsem četl nějaké příběhy lidí, kteří utekli ze Severní Koreje. Už samo o sobě emigrace ze Severní Koreje je neskutečný čin a ti, kteří to prostě zvládnou, tak v mých očích to jsou fakt lidé, kteří, kteří fakt prostě Mnohé věci si museli dobře přemýšlet, dobře prostě to dát v hlavě dohromady, všechno, co udělají, aby se z toho eh, tábora smrti, nebo já nevím, jak ho mnozí Severní Koreji pojmenovávají, dostat na svobodu. A ti lidé se nějak oklikou dostali do Jižní Koreje a po nějakém čase říkají, my tu neumíme žít. A šli zpátky do Severní Koreje. A pro mnohé z nás to je jakoby totální šok. Jak je to možné? Jak je to možné, že prostě ti lidé nechtěli žít v té svobodě, kterou my máme tak dneska zafixovanou už za těch posledních 25 let? A říkáme si prostě, máme svobodu, můžeme dělat všechno, můžeme jezdit všude. A přesto Ježíš říká, Potrzebujesz poznać prawdę, aby ta prawda cię uczyniła swobodnym. Potrzebujesz poznać prawdę, aby ta prawda mogła we twem żywocie przynieść swobodę. A to było to pierwsze, co w jakimś sposób nie dokazali pochopić. Wiesz, swoboda jest nieco, co na jednej stronie jest swobodą, ale na drugiej stronie nam dawa jasne mantynele. Vzpomínám si na jednou africkou zemi, kde proběhla revoluce a ti lidé tam s radostí jakoby vyskali, že konečně mají svobodu a říkají, tak konečně můžeme jezdit po které straně ulice chceme a nikdo nám do toho nebude kečet. Víte, prostě někdy se tak chováme my, protože nechápeme vůbec, co to znamená, když Ježíš mluví, že poznáte pravdu a ta pravda vás vysvobodí má svoje jasně dané mantinely. A teďka je třeba, abychom prostě mohli si říct, co to pro mě znamená. Pan Ježíš to učedníkům nebo těm Židům, kteří říkali o sobě, že mu uvěřili, v té 8. kapitole ve 34. verši vysvětluje a říká jim, Amen, amen, pravím vám, že každý, kdo činí hřích, je otrokem hříchu. A otrok nezůstává v domě navždy, navždy zůstává syn. Jestliže vás tedy syn vysvobodí, budete v skutku svobodní. Jestliže vás syn vysvobodí, budete v skutku svobodní. Někdy to tak je, že se bavím s lidmi a někdo mi řekne, víš, celkem dobře žiju, ale ještě se musím trošičku polepšit, ještě tamto nebo tamto a s tím bojuji a to je takové. Možná, že ten základ je v tom, že jsi nepochopil svobodu v Ježiši Kristu. Nebo jinak, že jsi nedošel do toho bodu poznání toho, co to je ta boží moudrost pro tvůj život. Co to je ta boží moc, v které můžeš chodit na každý jeden den. Co to je ta boží přítomnost, která může být součástí tvého života? Nejenom, že řekneš, že já jsem křesťan, protože jsem se jednou modlil nějakou modlitbu spasení, nebo já jsem křesťan, protože jsem se nechal pokřtit. Ale co to znamená žít na každý den? Ten učetnický život, toho poznávání pravdy. Ne, že ty příběhy už znám, to už prostě mi nemusíš číst. Ale co to znamená, že můžeš na každý den být v tom boží slově, aby jsi mohl poznávat tu pravdu. Víte, pro mě je vždycky cenné, když slyším svědectví někoho a on prostě začíná to svědectví tím, že otevře Bibli, přečte nějaký verš a mluví teďka o nějaké své situaci a o tom verši, který tu jeho situaci i když možná těžkou životní situaci ovlivnil nebo dal mu sílu přes ní projít. Víte proč? Protože vidím, že v tom člověku je něco cenného. Protože vidím, že Boží slovo je to, co mu dávalo sílu v té chvíli, aby mohl jít, i když to mohlo být těžké v jeho životě. A to je to, když můžeme poznávat, co je ta pravda. Víte, někdy lidé nechápou, že jsou v zájeď. Někdy to lidé prostě nějak nevidí a už si tak zvykli na to, že nějakým způsobem žijou a říkají si prostě, hele, já nežiju tak úplně špatně, ten pán Bůh to nějakým způsobem bude muset zohlednit. Vy to můžete žít jak v tom případě. Musím vás pozbudit, může se to změnit. Může se to změnit, protože Boží slovo nám mluví o svobodě. Boží slovo nám mluví o tom, že můžeme mít svobodu. Že můžeme žít v té svobodě. Pokud, pokud jsme v takové situaci, tak možná pak je dobré vzít ten zákon a ukázat, co to je hřích, který nás do zajetí dostává. Ukázat ten zákon. Protože zákon prostě nechtějí a říkají, to je starý zákon, to už prostě všechno padlo, teďka už jsme v milosti, teďka je nový zákon, teďka Pán Bůh všechny miluje a prostě v tom žijeme. Amen, to je pravda. Ale proto, aby jsme mohli být ve svobodě, tak potřebujeme vidět zákon, který nám ukazuje, co to je hřích. Který nám ukazuje, co to znamená, že hřešíme a co to znamená, že jsme tím pádem v zájeď. Proč? aby jsme mohli dojít k tomu, že řekneme, pane, já potřebuji být ve svobodě. Já nechci žít v zajetí. Já chci tu tvoji svobodu. Možná, možná, že tě Bůh bude vést do písma, že tě bude vést do slova, že ti bude ukazovat věci, kterým potřebuješ, aby, aby začaly rezonovat ve tvém životě. Aby to nebylo jenom něco, co řekneš, já znám, to jsem slyšel, a to je něco, co prostě už. Ale aby to bylo něco, co bude tím novým chlebem, tou novou manenou na každý den ve tvém životě. Pavel Římánům v 7. kapitole, v 7. verši říká: Co tedy mám říct? Že zákon je hříšný? Naprosto ne. Ale hříš bych nepoznal, kdyby nebylo zákona. Vždyť bych neznal žádostivost, kdyby zákon neřekl, nepožádáš. Čili pokud jsme v situaci, kde si říkáme prostě, no já nevím, já si myslím, že v mém životě je všechno OK, Super, možná to tak je a díky pánu za to. Možná žiješ ve svobodě, raduješ se v pánu, možná to je tak, že boží slovo mluví k tobě na každý den, Amen. Halleluja. Pak se modlí za někoho, koho příští týden přivedeš. Nebo za dva týdny do církve. Protože to budou vidět lidé na tobě. Budou se ptát, proč můžeš žít v takové svobodě. A nebo, a nebo potřebuješ prostě do té svobody vstupovat, tak to potřebovali ti Židé, kteří uvěřili v Ježíše a když jim to Ježíš začal vysvětlovat, co to znamená zůstávat v jeho slovu, co to znamená být jeho učetníky, co to znamená poznávat pravdu, aby jsme byli svobodnými, no tak ho nakonec chtějí kamenovat. To znamená, že svoboda je něčím, co někdy je těžké. Proto, aby jsme byli ochotní to přijmout a říct, chci to. Ale přitom tato svoboda je něco, co ti bude dávat sílu k tomu, abys mohli jít dál. Abys mohli jít a naplňovat Boží slovo. Abys mohli jít. Protože to bude síla k tomu, že to bude proměňovat tvůj život. Víte, to je to nejúzásnější. K tomu ještě dojdeme. Když se podíváme, na to, co to znamená, to poznání té pravdy. To je asi to nejkoličovější, co to znamená, že můžeme tu pravdu poznat. To je totiž něco víc, než jenom se něco naučit, než jenom něco znat, než jenom něco prostě nějakým způsobem přečíst si, to je něco víc. Když se podíváte do Genesis, do čtvrté kapitoly, tak to přesně stejné slovo, které Ježíš používá, když mluví, že poznáte pravdu a ta pravda vás učiní svobodnými, to stejné slovo je napsáno úplně v jiném kontextu, ale ve stejném významu. Genesis 4.1. I pozná člověk svou ženu Evu, a ta otehotněla a porodila Kajina. A tu řekla, získala se muže a tím i hospodina. To bylo, to slovo, které prostě dávalo stejný význam. Tam Ježíš říká, musíte poznat pravdu a ta pravda vás učiní svobodnými. A tady prostě to stejné slovo nám ukazuje, že poznal člověk svou ženu Evu a ta otěhotněla a porodila Kajina. Víte, poznání musí vždycky přinášet ovoce. Poznání bude něco, co vždycky bude přinášet ovoce. 127. žálm ve třetím verši říká, že synové jsou dědictví od hospodina a mzdou od něho je plodluna. Čili, že když Eva poznala Adama a od jeho dně, tak výsledek toho poznání bylo, že se narodil Kain. Já teďka nediskutuji prostě o tom, co potom bylo. Já teďka mluvím o principu ovoce a o principu toho, co to znamená, že můžeme poznávat. Pokud prostě schází ovoce ve tvém životě, tak zřejmě ten klíčový problém bude v tom poznávání toho, kým je Bůh nebo kým je Ježíš. Protože Ježíš řekl, já a otec jedno jsme. Když znáte mě, znáte i otce. To znamená, že to můžeme říct i opačně. Takže, takže to, co potřebujeme vidět, je, že poznání bude vždycky přinášet ovoce. Ovoce do našeho života. Něco, co prostě už je vidět. Něco, co nějakým způsobem, samozřejmě to musí uzrát a tak dále, ale něco, co nějakým způsobem je cíle je cíl, ke kterému jsme povoláni. Já jsem to tu kdysi říkal, kdyby 70 let na země kouli žádná žena nenarodila žádné dítě, víte, co se stane? Skončí lidský rod. 70 let to není dlouho, že? K tomu jsme povoláni, aby jsme mohli nést ovoce. Samozřejmě nemluvím jenom o těch dětech, ale ty jsem si vzal jako příklad právě proto, že v Genesis pro poznání je spojeno s tím. Když se podíváme do Matouše, do třetí kapitoly, do osmého verše, tak tam Jan kštitel prostě kští lidi a teďka tam přicházejí nějací farizeové nebo zakonici a on prostě má s nimi problém aby je mohl pokštít. A to, co prostě je tím problémem, tak říká, vydávejte ovoce svědčící o pokání a pak se nechajte kštit. Vy jste se přišli pokřtit, ale vůbec nechcete ve svých životech, abyste dávali ovoce toho. Jinými slovy, Jan Kštitel jim říká, to je pokrytectví, co chcete udělat. Vy chcete, abyste byli pokštěni, ale vy vůbec nechcete přinašet ovoce, pokání. Vy vůbec nechcete, aby ve vašich životech bylo ovoce. Jinými slovy, říká, prostě vám schází poznání toho, že jste hříšni. Poznání toho, že máte hřích a že potřebujete, aby bylo zapláceno. Protože křest je něco, co je na vyznání našich hříchů na vyznání své víry, se kšti, nechám kštit. A Jan Kštitel jde ještě dál, ve třetí kapitole, v desátém verši říká, že sekera už je přiložena ke koření stromu a každý strom, který nenese dobré ovoce, bude vyťat a hozen do ohně. Víte? A to je to, co si potřebujeme uvědomit. Že poznání je to, co bude přinášet dobré ovoce. Poznání Ježíše Krista. Samozřejmě prostě bez Ježíše Krista taky neseme nějaké ovoce, ale ty ovoce asi nebudou ty dobré. I když lidé můžou být ve své podstatě dobří, ale pokud dobrý člověk je sám ze sebe dobrým pouze, tak ovoce Můžou vypadat dobře, ale důležité je, co Bůh vidí. Důležité je, jak pán vidí tu situaci. Důležité je, vy to má pro něho efekt. Protože jsme byli stvořeni pro jeho obraz. Nebyli jsme stvořeni pro naši krásu, ani jsme nebyli stvořeni proto, aby jsme prostě byli sami sebou, ale pro jeho obraz. A ty a já máme zrcadlit ten jeho obraz. A proto potřebujeme aby mohlo být to ovoce a to bude vycházet z poznání. Proto bylo tak důležité, aby Adam s Evou mohli v raji mít s Bohem vztah. K tomu byli stvořeni. Pán Bůh s nimi chodil na kafe, že jo? když to tak řekneme trošičku nadneseně. To bylo něco úžasného. Prostě tam byla každodenní přítomnost, každodenní obecenství. Až jednoho dne pán Bůh přichází a nemůže Adama s Evou najít. Protože došlo k problému. Došlo k problému. A, a tohle, to, skrze toto poznání, skrze toto se má změnit. Aby jsme mohli mít takový každodenní vztah, každodenní obecenství s ním, jak jsme měli. Nebo k čemu jsme byli stvořeni, když byl ráj na počátku. Toto ty a já můžeme mít zpátky. Kdy budeš mít každodenní obecenství s ním, kdy Boží slovo bude to, co bude k tobě mluvit. A ty budeš vědět, amen, pane, díky za tvoje slovo. To slovo ke mně dneska mluví. To slovo je pro mě živé. To slovo dneska má pro mě moc. Moc k tomu, jsi mohl vítězit. Moc k tomu, abys mohl být vítězný. Víte, ovoce bude to, co bude charakterizovat tvoje poznání, neboli vztah, s kým máš. Ovoce bude charakterizovat to, že budeš vědět, co to je. Prostě tak to je. Tak to je. Ovoce nám určitým způsobem ukáže, o čem to bylo. Pane Ježíš v Matouši v 7. kapitole v 17. verši říká, že každý dobrý strom dává dobré ovoce, ale špatný strom dává špatné ovoce. Proto je důležité, aby jsme mohli být naroubovaní na ten kmen Ježíše Krista. Protože jinak prostě nebudeme dobrým stromem. Ten kmen, ten je. A tím je Ježíš Kristus. A, a to, co potřebujeme, aby jsme my byli součástí něho. Protože to je to, co ti bude dávat vítězství k tomu, aby si mohl vítězit nad hřichem a aby si mohl být proměňován od slávy ke slávě a aby si mohl zažívat tu svobodu ve svém životě. Od čehokoliv, od čehokoliv, s čím si ty můžeš být svobodným člověkem. Ty nemusíš zažívat problémy toho, že budeš nějakým způsobem v Protože Pán Ježíš říká: Skrz toto poznání přijde svoboda. To neznamená, že když jsou lidé ve vězení pro Ježíše Krista, že jsou otroci. Oni možná jsou ve vězení někde pro Krista, ale ve skutečnosti jsou svobodní v Kristu. O tom to je. O tom to je, že můžeš mít svobodu v Ježíši Kristu. I když přijde cokoliv, můžeš říct ano, ale já. W Chrystu mam swobodę, ponieważ on ke mnie mówi. Pan Jezus w Ewangelii w Janowym Ewangelii we 14. kapitole 15. a dalej mówi, Jeśli mnie miłujecie, zachowajcie ma przykazanie. A já požádám otce a on vám dá jiného zastánce, aby byl s vámi na věčnost. Ducha pravdy jejž svět nemůže přijmout, protože ho nevidí ani ho nezná. Vy jej znáte, neboť u vás zůstává a ve vás bude. Víte, to je další kapitola pro to, aby jsme mohli nést ovoce. To je další kapitola pro to, aby jsme mohli nést ovoce. Protože Ježíš řekl, já odcházím, já už tady nebudu, ale nechci, abyste zůstali tady sami. Když odejdou, pošlu Ducha Svatého, a Duch Svatý bude ten, který vás bude uvadit do všelijaké pravdy. On bude ten, který bude vaší součástí. On bude ten, který bude zůstávat ve vás. A on bude ten, který z mého vám oznámí. On bude ten, který bude vést vaše kroky. A to je, to je ten vyšší level. Protože to je to, co pak bude přinášet další ovoce, že? 5.22 ovoce božího ducha. Však jsou láska, radost a tak dále a tak dále. Ano, ale ty ovoce nebudou bez toho, aniž bys poznal, kým je duch svatý v tobě. I nemyslou, aniž bys měl ducha svatého v sobě, aniž bys byl jeho plný. Proto pan Ježíš řekl učedníkům neodcházejte z Jeruzaléma, ale čekejte, až přijde ten duch. Proto, když budeme číst skutky, tak kdekoliv prostě přišlo evangelium a zjistili učedníci, že tam nedošlo k tomu, že lidé byli křtěni duchem svatým, jako třeba v Samaři, tak tam okamžitě posílají učetníky, aby tyto věci mohly být, aby lidé mohli být plní ducha svatého. Pokud dneska vidíš, že ve tvém životě toto chybí, prosím tě, Udělej s tím něco. My se budeme modlit na konci. Můžeš být naplněný Božím duchem a můžeš odcházet úplně jinak, protože ovoce Božího ducha jsou nějaké. A to je něco, co potřebuje růst ve tvém životě. To je něco, co bude dávat efekt toho, že je poznání. Když není poznání, tak prostě Nebudou ty ovoce. To je důležité. To je to, co potřebujeme vědět. A zkusme se vrátit zpátky k tomu Adamovi a Evě. V Efeským Pavel to vysvětluje tuhle situaci toho poznání takto. V páté kapitole v 31. verši. Proto opustit člověk otce i matku přilne ke své ženě a budou ti dva jedno tělo. Toto je tajemství, je veliké, vztahuje však na Krista a na církev. To byl ten důvod, proč jsem si dovolil tento verš na počátku z Genesis ukázat jako základ vztahu, který přináší ovoce. Protože sám Duch Svatý skrze Pavla říká, že opustí otce a matku, přilne ke své ženě a ti dva se navzájem poznají. A přichází ovoce. A Ježíš říká, ale to je velké tajemství. To je velmi hluboké tajemství. A já to tajemství chci vztáhnout na Krista a na církev. To znamená, pokud mají být ovoce skrze poznání, tak to musí být o tom, že opustíš nějaké věci že opustíš věci a přilneš k Ježíši Kristu. Že se stanete jedno. Pan Ježíš řekl, chci, aby tak, jak já jsem s otcem jedno I vy jste byli jedno se mnou. aby mi slovy, abyste se stali jedno proto, abyste mohli nést ovoce. Opustí a přilne. A to je někdy to ten problém. Když se podíváte do nějakých manželských statistik, tak mnoha manželství dneska se rozvadějí právě proto, že to slovo opustit nějak nechce fungovat. Že jsou mnohé věci, které ten člověk nedokáže opustit nebo obětovat pro ten manželský vztah. Že jsou mnohé věci, které ten člověk, nebo ten muž, nebo ta žena, to je jedno, nedokáže prostě dát nabok proto, aby mohli spolu. Budovat manželství. A někdy čtete nějaké rozhovory nějakých slávných lidí a říkají, my jsme se vlastně roze, rozvedli proto, že jsem neměl čas na tu manželku, nebo že jsem neměla čas na toho manžela. No co to znamená? Že byly jiné věci, které nedokázal nebo nedokázala odpustit pro ten vztah, který chtěli budovat. A pak říkají, tak, tak jsme se rozvedli. Pán Ježíš tady říká, nebo Duch Svatý tady ve skrze zepávla říká, musíš opustit proto, aby mohl být vztah, aby mohlo něco být. Víte, ovoce vašeho vztahu manželského nebudou, když spolu někde posedíte jenom, nebo když spolu pokecáte, když si jednou za čas zatelefonujete. To musí skutečně být to poznání. A pokud manželství má růst, tak to musí být něco. Do čeho budeš investovat? Pavel říká, to je velké tajemství. Ale já to tajemství vztahuji na Krista a na Čirkev. Jinými slovy, když bychom to opačně obrátili, tak pane Ježíš říká, manželství jsme stvořili jako viditelný vzor proto, abyste mohli pochopit, jakový má být vztah církve a Krista. Rozumíte? Manželství jsme stvořili, tak říká Ježíš, s Bohem dohromady. Proto, aby lidé mohli pochopit, jakoby má být vztah církve a Ježíše Krista. Proto, jestli na něco ďábel utočí, hodně v dnešní době tak to jsou manželství a samozřejmě s tím spojené nemáželské děti. Proč? No protože správně fungující a dobré manželství je něčím, co prostě je určitým vzorem. Že jo? Je něčím, co prostě člověk, i když je nevěřící, může vidět. A, a někdy prostě můžeme číst, ty jo, jako by prostě to je zvláštní, ty jsou tak dlouho manžel. A lidé zjišťují, proč, jakový je recept na šťastné manželství, a já nevím, co všechno. Poznání, vztah, do něčeho musíš investovat, opustit nějaké věci a přilnout, aby se staly ti dva a jedno, aby to bylo něco, co bude věc, co bude přinášet ovoce. Pokud to nepřináší, tak, tak to je prostě problém, protože nedošlo k něčemu, co je důležité. A možná je třeba jít zpátky, vzít ten zákon, ukázat, co to je hřích a ukázat na to, co to znamená, abych ve svém životě mohl mít svobodu. Protože jsem možná nepokopil tu svobodu, že jo? To je ovoce. A teďka zkusme se zamyslet ještě nad pravdou. Ježíš říká, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Bohu jinak, než skrze mne. Samozřejmě mnohé společenství nebo mnohé skupiny se snaží nějakým způsobem vysvětlit různé jiné způsoby, jak přijít k Bohu nebo jak prostě přinést Boha, ale Ježíš říká, není nic jiného. Jenom já jsem cesta, pravda a život. A nikdo jiný nepřichází jinak, neskrze mě, respektive skrze slovo, protože on řekl, já jsem slovo, že jo? Ján první kapitola, na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bohem a přebyvalo mezi námi. To znamená, Ježíš říká, to je to, to je to, co bude pro vás tu pravdu. A ďábel to ví a proto správně udělal udělal trhací kalendář. Ty máš pravdu, ten má pravdu a ten má pravdu. OK, tak zkusme se podívat na to, co nás aspoň trošku spojuje a udělejme z toho nějakou mm, takovou společnou cestu. Aspoň v tom, co nás trošičku spojuje. Víte? Pokud to nebude tak, že Ježíš to je tou jedinou cestou, pravdou a životem a on je tím jediným ježitkem toho, co prostě je důležité pro můj a tvůj život. Pokud to není jediné, to zásadní, tak, tak to nebude fungovat, protože je jenom jedna, jediná pravda, která bude dávat tu proměnu a která bude dávat to vítězství a tu svobodu v našem životě. A to je Ježíš, to je jediný způsob. Víte, opakem pravdy je lež. Je to tak? Souhlasíte se mnou? Dáme to takto dohromady? Opakem pravdy je lež. Buď mluvím pravdu, anebo lžu. Nemůže existovat. No ano, někteří říkají, že jsou nějaké polopravdy, ale každá polopravda ve skutečnosti je také lží. Co si budeme nalhávat sami sobě? A Ježíš toto věděl. Proto v této osmé kapitole těm lidem to zdůrazňuje A říká jim, vy to musíte pochopit. Pokud chcete být svobodní, vy musíte pochopit, že ďábel je otcem lží. 8.44 říká Jan. Vy jste z otce Diabla a chcete činit žádosti svého otce. On byl vrah od počátku a nestal v pravdě, protože v něm pravda není. Když mluví lež, mluví ze svého vlastního, protože je lháš a otec lží. Víte, já jsem tak nad tím přemýšlel. Já si říkám, ty jo, Ježíši, tak oni ti uvěřili. Oni nějakým způsobem řekli, že tě chtějí nasledovat. A ty prostě tak na tvrdo jim začneš m, m, jakoby e, na hlavu prát ty věci. Ano, protože to potřebujeme pochopit. Buď to je pravda, anebo to je lež. Víte proč? Protože ďábel nám bude vždycky se snažit tu pravdu vysvětlit tak trošičku polopravdou. Víte, Bible říká například, že smilstvo je hřích. Bible dokonce říká, že jenom chtivý pohled na ženu je vlastně smilstvem a je hřichem. Ale my klidně dojdeme k závěru, že když se dva lidé mají rádi, i když ještě nejsou manžele a sesmilní, tak to prostě není až tak úplně těžký hřích, nebo není to až tak hřích. Víte co? Ďábel dokázal ovlivnit myšlení člověka, myšlení humanistického člověka v dnešní Evropě takovým způsobem, že některé věci pro nás tak nejsou moc hřichem. A říkáme si, to není až tak úplně špatné. Poznání pravdy nás musí totálně proměnit. Poznání pravdy musí být něco, co přináší ovoce toho, že mi to proměňuje a že vím, ano, ty věci jsou hřích a já jsem prostě od nich svobodný, protože jsem poznal to, co mi dalo tu svobodu a můžu v té svobodě stát. To je to, co je to, když splíneme spolu s Kristem nebo když jsme plní ducha svatého. To neznamená, že jsme imunní na pokušení. O tom jsem nemluvil a to toto není pravda, ale to znamená, že pokušení nemůže být to, kdo nade mnou zvítězí. Poznání pravdy je něco, co úplně jiným způsobem mi dává pohled na hřích. Co mě činí hodně citlivým, hodně citlivým na hřích. Jinými slovy, co je tím, co prostě v mém životě je velmi citlivým přístrojem, který prostě i ten malinký řích vycítí. A vím, aha, to je něco, co prostě, v čem já nemusím žít. To je něco, co prostě, já můžu jít od toho pryč. Protože jsem svobodný. Protože žiju ve svobodě. A nemusím otročit hříchu. To je to, proč je důležité, aby jsme mohli poznávat Boží moudrost. Aby jsme mohli poznávat, kým on je. Nejenom proto, že budu mít nějaké vědomosti. Víte, dneska to je moderní, mít nějaké vědomosti a dneska lidé na, dokonce na Karlově univerzitě prostě se učí Bibli, protože to je moderní věc, mít nějaké vědomosti. Ale vědomosti, to není to, co by měnilo můj život. Můj život musí měnit poznání. To, co bude součástí mého života? To, co bude mnou. Protože když toto nebude, když totiž vyměníme pravdu za lež, tak víte, co se stane? Strašné věci. Žimánům 1.25 je napsáno, že vyměnili boží pravdu za lež. Kožili se a sloužili tvorstvu víc než stvořiteli. Jenže požehnány na věky. Amen. A kdybyste četli dál tu první kapitolu Žimánu, tak byste zjistili, že ty důsledky byly strašné. Protože tam je napsané, že dovolil, že potom zaměnili ten přirozený vztah muže a ženy za nepřirozený vztah. To znamená poznání, z kterého už nemohlo vzejít žádné ovoce. Rozumíte? Dovolil právě proto, že vyměnili pravdu za lež. Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. A pan Ježíš u Jana v 17. kapitole, když se modlí tu slavnou modlitbu, poslední modlitbu by se dalo říct na této žemi, tak od sedmého verše říká, nyní poznali, že vše, co jsi mi dal, je od tebe. Zase používat to slovo. Není poznali. To znamená, došlo k tomu, že učedníci začínali chápat tu součást Krista. Nebo slovo, slova, která jsi mi dal, jsem dal jim a oni je přijali. Přimněte si. Nebo slova, která jsi mi dal, já jsem dal jim a oni je přijali. Jinými slovy, když zebereme to, že Ježíš říká, já jsem to slovo, tak tak říká, to, co bylo, to oni nejenom, že to jakoby znají, ale že to přijali, že se to stalo jejich součástí, že to je něco, co je uvnitř nich, že to je něco, co prostě dává ten život. To je to poznání. Skutečně poznali, že jsem od tebe vyšel a uvěřili, že jsi je poslal ty. Všimněte si. Skutečně došlo k tomu, že ty věci, začali lust A uvěřili. Za ně prosím, neprosím za svět, ale za ty, které jsi mi dal, protože jsou tvoji. A další verše říkají, a prosím i za ty, které skrz ně uvěří. Čili za tebe, Ježíš, prosil. Prosím za toho člověka, který uvěří v roce 2010, 14, 16, nebo já nevím kdy, až do příchodu páně. Tak to je? Tak to je, to potřebujeme si uvědomit. Toto je to zásadní zaslíbení, které můžeme mít že Ježíš prosil za nás. A tak poznání je to, co nám dává sílu k tomu, aby jsme mohli vítězit nad říchem, aby abychom mohli přinášet ovoce toho, že jsme proměňováni Jeho přítomnosti, že jsme proměňováni Jeho moci a ovoce toho, že můžeme jít konat jeho skutky. Proč? Protože už to není jenom o tom, že jsem něco slyšel, něco se naučil, něco se vyučil, něco prostě mi řekli, ale je to o tom, že něčím žiju. Je to o tom, že to je moji součástí. Že když se tě zeptám, jaké slovo dneska k tobě pán Bůh mluvil, tak otevřeš Biblii a řekneš, tady toto slovo ke mně dneska mluvilo konkrétně. O tom to je. To má být ten náš život to má být to, co bude naším životem. Víte, jsou úžasné svědectví, když někdo řekne, modlil jsem se a pán Bůh mě uzdravil nebo skrze mě někoho uzdravil. Amen. To je bomba. Ale víte co? Pane Ježíš říká, to nemá být vaší radosti. Vaší radosti má být úplně něco jiného. Je daleko úžasnější to, když někdo přijde a řekne, tady to slovo, Mluvilo do mého života a skrze toto slovo se mohlo stát to, to, to a to. To je úžasné. Víte proč? Protože to mluví o tom, že ten člověk něčím žije. Že ten člověk žije něčím. Že Ježíš, že to slovo, o kterém Ježíš mluví, já jsem jim dal to slovo a oni to slovo přijali a to slovo jakoby uvěřili, to mluví o tom, že ten člověk prostě, když půjde dál, takže ví, jakovým způsobem čerpat z toho, aby mohl vítězit. Protože pokušení můžou přijít vždycky. Ale když my nevíme, jakovým způsobem můžeme vítězit, tak pak prostě jsme nepoznali pravdu, která nás učinila svobodnými. A co je nejhorší? Promiňte, že to říkám v církvi, že to říkám tak upřímně. Co je nejhorší, je velké nebezpečí, že můžeme být těmi, kteří prostě budou potom křičet ukamenuj. Protože to byli ti lidé, kteří ho chtěli ukamenovat. Ti stejní, kteří řekli, my jsme ti uvěřili. A to je velmi pro mě minimálně, velmi silné. Velmi silné, jak tenka byla hranice mezi učedníkem a tím, který ho nasleduje a mezi tím, který křičel nebo chtěl ho ukamenovat. Nakonec bych ještě chtěl přečíst dva verše. Z 31. verš z té 8. kapitoly, to je znova to, co chci zdůraznit, zůstanete-li v mém slovu, jste opravdu mými učedníky. To potřebujeme. Prostě pokud nechceme být učetníky, pokud dojdeme k tomu, já už to umím, já už to znám, nemůžeme být těmi, kteří ho nasledují. A druhá věc, Jan 15, 7. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste oč chcete a stane se vám. To je úžasné. Zůstanete-li ve mně a maslova ve vás, to znamená, když bude to poznání, když bude to poznání, všimněte si, vy ve mně a já ve vás, když bude to poznání, jsou ovoce. Proč to chcete a stane se vám? To je úžasné zaslíbení. To je úžasné zaslíbení, které Bůh dál. A toto zaslíbení platí pro nás dneska v roce 2016. Toto zaslíbení platí dneska pro tebe, drahý příteli, bratře, sestro, kdokoliv. Ať si tady nemohu, slyšíš na záznamu. Protože to boží zaslíbení je ještě dneska živé to jeho slovo má moc. A protože to slovo má moc, tak my můžeme dneska na tom slově stavět náš život. My budeme teďka přicházet k modlitbě, budeme se modlit. A já chci dát prostor k tomu, aby si mohl reagovat na to boží slovo. Možná poprosím někoho, kdyby mohl na piano tam hrát. Já chci reagovat na toto boží slovo. Skloňme svoje hlavy že Skloňme svoje hlavy a dovolme, aby Duch Svatý mohl toto slovo v našich srdcích potvrzovat. A pokud budeš cítit, že potřebuješ daleko více toho poznání, pokud si došel k názoru, že neznáš vůbec Ducha Svatého, že křes Duchu Svatém ve tvém životě vůbec nic není, prosím tě, nezůstaň tak ne, nech to slovo jenom tak odeznit, ale dovol, aby toto slovo dneska mohlo se naplnit ve tvém životě. Můžeš odejít úplně Já už předám mikrofon, teďka ještě se pomodlím a pak prostě chci říct, že každý z vás, kdo chcete, můžete přijít do předu, můžeme se spolu. Pane Dahy, ty jsi poslal svoje slovo, a já ti tak děkuji za to, že to slovo má moc. Že to slovo má moc i v roce 2016 v Havižově. Děkuji ti za to a prosím tě, aby ty si dneska skrze toto slovo mohl proměňovat naše životy tak, aby mohly tyto životy přinášet ovoce tvého ducha.